Stát se nejpočetnějším typem trolejbusu v pražské dopravě není úplně těžké. A o to jednodušší je si tento titul udržet, možná navždy. A přitom stačilo dodat pouhých 136 kusů trolejbusu Tatra T400. Podvozek je tříosí, převzatý z legendárního nákladního automobilu Tatra 111. Díky němu trolejbus vynikal výbornými jízdními vlastnostmi. Poháněny jsou obě zadní nápravy. A už tenkrát třeba tyto vozy dokázaly rekuperovat energie zpět do sítě. Všimněte si třeba kol, jsou pocitově úplně obrovský. Skoro by mi přišlo, jako kdyby byly 1,5x nebo 2x větší než u dnešních autobusů. No a vlastně je to asi nejvýraznější část na tomto voze. Vevnitř se nachází stanoviště průvodčího, který ovládal zadní a prostřední dveře. Oproti dnešním zvyklostem se zadními dveřmi nastupovalo a prostředními vystupovalo. Ty přední sloužily pouze pro řidiče. Což se vlastně za stolik neliší od dneška. Jenom tam chybí zákazová páska v designu pit. Díky velké zadní plošině mohl průvodčí odbavit cestující až po odjezdu ze zastávky, což znamenalo velkou časovou úsporu oproti odbavení při nástupu, které známe třeba z příměstských linek. Byly dodávány do provozu v Ostravě, Bratislavě, Praze a Mostu s Litvínovem. V Praze začaly jezdit v roce 1948 a tvořily páteř místní flotily. To ovšem trvalo jen do roku 1970, kdy byl jejich provoz ukončen a pokračovaly zde jen dvounápravové trolejbusy. Přímo tento vůz evidenčního čísla 431 má ještě zajímavější historii. Po ukončení provozu ostatních vozů tohoto typu zůstal jako jediný funkční a používal se pro odtah ostatních trolejbusů. Při úplném ukončení provozu trolejbusů v Praze se stal historicky posledním trolejbusem, který v Praze jel vlastní silou. Konkrétně na trati od Orienky na Strahov po půlnoci 16. října 1972. A po nějakých 45 letech se do provozu velmi krátce vrátil. 15. října 2017 vozil cestující při slavnostním otevření trolejí v Prosecké ulici. Můžeme jen doufat, že si třeba brzy vyzkouší nějakou další, novou trať v Praze. Na závěr musím vyzdvihnout jeho mohutnost. Je to úplně jiný pocit, než když stojíte vedle moderního autobusu. Při čekání na tento trolejbus bych si určitě nedovolil stát blízko obrubníku, nebo bych si před ním určitě nenárokoval přednost na přechodě. Protože budí takovej respekt.